Vítejte v instruktážním videu na obsluhu traktoru. Traktor bude v garáži, ale teď je vyndaný tady, abyste na to dobře viděli. Před samotným nastartováním je důležité zkontrolovat. Takhle se otvírá motor. Jestli jedu z benzínu. Teď je ho dost. Většinou, když už je to ke konci a třeba se jede z kopce nebo do kopce, tak to může chcípnout. Dole se to normálně odšroubováním. Pokud jste pokročilejší, můžete zkontrolovat i olej, ten je na druhé straně, ale to není nutný. Takže to je první část. Pokračujeme. Ještě než to spustím, tak jenže já to mám teď zrovna plný, ale takže to asi ukážu později. To bude v dalším části potom, jak se tady to odmontovává a demontovává, protože to je trošku složitější. Takže můžeme přistoupit k obsluze vozu. Malý klíček černý nechávám vždycky v kuchyni u jídelního stolu. Klíček se zastrčí a musí se udělat pár věcí. Takže tady je ovládání rychlosti. Nejpomalejší, nejrychlejší je zajíček a úplně nahoře je sytič. Takže na první nastartování je potřeba dát sytič. Startuje se přes brzdu. Brzda je tady vlevo. To znamená brzda a otočíme. Pak to za chvilku uděláme. Ještě je důležité si zkontrolovat. Tady z druhé strany je přepínač sekání a nesekání. Aby se mohlo nastartovat, tak to musí být v pozici vzadu, jinak to vlastně nestartuje. Takže pokud to zapomenete a dát i to dopředu, tak to nic nedělá, tak je vždycky dobrý tohle zkontrolovat. Tady se ještě nastavuje výška sekání, když je horko, tak je to nejvyšší sekání. Tady je nejnižší, průměrně používám 3, teď třeba, když fakt bude 30 stupňů, nechcete mít krátký, aby to nechcíplo, tak nechávám nejvyšší, standardně jaro, podzim 3. Tak, takže máme sytič, tohle jsme si zkontrolovali, já pak nastartuju, už nebude nic slyšet, tudy se jede dopředu, tudy se couvá, couvání se musí zpravidla přepnout, že se mezi tím zmáčkne brzda a pak funguje couvání. Je dobrý, když se nastartuje na sytič, pak po chvíli, když už to chytne, tak se to z toho sytiče dá, protože to samozřejmě není jako určené na jízdu, ale v chvíli se s tím jede. Doporučuji se třeba minutu nechat zapnutý motor, aspoň půl minuty po tom prvním nastartování, než se začne sekat. Tak, můžeme se do toho pustit, takže sytič a budu startovat. A rovnou teda ukážu, jak to zapínám a začnu sekat a dojedu tam na místo, kde se tráva vysypává a tam si ještě ukážeme teda obsluhu zadního. Takže přes brzdu. Použít něco jako ručku, musí být hodně přimáčklá brzda a tohle se zatáhne a když ta brzda nevyjede nahoru, tak to drží, takže to je ručka. Když se člověk zvedne za jízdy, odlehčí sedačku, tak je tam bezpečnostní vypínání motoru, že kdyby vypadl, tak aby ho to neposekalo, neujel traktor a podobně. Tak a ještě chci ukázat, někdy se stane, neseká se někdy mokrá tráva, takže po ránu třeba až v 10, v 11 kvůli rose. Někdy se stane, že se to neplní ten koš, to je vždycky dobrý kontrolovat. Většinou se dá nahnout a hmátnout tam, jestli se to jako postupně plní. Když ne, tak bývá ucpaný mokrou trávou tady. A tohle se musí odemdat a zkontrolovat. Takže koš se dá do úhlu, nevím kolik, 40 stupňů. A takhle se to nadzvedne. A tady tenhle prostor by měl být volný. Pokud je to ucpaný, musí se to různě rukama, tyčkama, aspoň jako
téměř všechno prostě dostat ven. A pak je potřeba si pohlídat, když se chce zpátky nasadit. Tak tady jsou dvě takové šipky, ty se musí potkat. Zase pod tím úhlem, nevím, prostě 30 stupňů se to tam nasadí a takhle. Bohužel teď je to prostě skřivený. Prostě to asi muset dát opravit, ale jako reálně to zase tak nevadí. Tak hodně štěstí při sekání.